To, co platí, je omezení volného pohybu osob. Znamená to, že vláda říká svým občanům, aby šli do práce, aby se z práce vrátili rovnou domů, maximálně si zašli nakoupit, nemusí chodit nakupovat každý den, stačí jednou za dva dny a na nezbytně krátkou dobu, a pak, aby zůstávali doma a nevycházeli. Neznamená to, že to je domácí vězení, ale je to snaha omezit na maximum kontakt mezi lidmi, protože ze všech zkušeností ze zemí, kde už prošli touto chorobou, tak tam se ukazuje, že tím nejúčinnějším je na minimum stáhnout kontakt mezi lidmi a tím zabránit šíření nákazy. Výjimky jsou uvedeny na stránkách vlády www.vlada.cz. Je jich celá řada, asi nemá cenu, abych to četl, ale obecně je to koncipováno tak, že nikdo nebude někoho šikanovat, když půjde k lékaři, půjde si nakoupit, půjde se projít, ale vždycky je potřeba dodržovat dvě věci. Vždycky je potřeba dodržovat odstup, minimálně 2 metry, pokud je to možné, a současně vždycky, když vycházíme z domova, je potřeba zakryt si nos a ústa, ať rouškou, či šátkem, nebo šálou, prostě čímkoliv, tak abyste nešířili tu potenciální nákazu. Cokoliv přes nos a ústa je lepší než nic. Samozřejmě vždycky je to potřeba brát s rozumem. My se snažíme tím opatřením co nejvíce omezit kontakt mezi lidmi, takže i těch procházek by nemělo být moc. Tuším, že stačí jedna za den, ale zase, když vyjdete z domu, dáte si pozor, abyste nepřicházeli do blízkého kontaktu s lidmi, projdete se po parku, zase se vrátíte, ať sami nebo se psem, tak to samozřejmě možné je, ale není možné sedat si na předzahrádky a ve větších skupinách popíjet pivo, to je strašně nebezpečné. Já bych chtěl všechny poprosit, aby na minimum omezili návštěvy. Každý kontakt s někým, kdo je nový, nebo s někým, s kým se vidíte poprvé, znamená potenciální riziko rozšíření nákazy. Já vím, že je to těžké, že všichni mají příbuzné, teď se o ně bojí, ale prosím, pokud je to jenom trošku možné, zůstávejte doma vždy v té stejné skupině, ze kterou pravidelně žijete, a těch nových kontaktů prosím omezte na minimum. Já chci všichni ujistit, že bude dostatek jídla. V supermarketech a ve skladech jsou velké zásoby, jsou zásoby u výrobců a děláme všechno pro to, aby nebylo narušeno zásobování. Takže nemá žádný smysl vykupovat supermarkety. Je moudré udělat si malou zásobu základních potravin, ale rozhodně žádné velké nákupy nejsou potřeba. Zásobování bude zajištěno i v oblastech, které jsou například teď izolovány. Nemohou, může fungovat pouze standardní v uvozovkách taxi služba. To není rozhodnutí vlády. My jsme říkali, že z té vládní pozice nebudeme nařizovat lokální karantény. Toto je reakce hygieny na konkrétní případ v Olomouci, kdy došlo k masivnímu podezření na nakažení, a tudíž z preventivních důvodů, aby se zabránilo dalšímu šíření, tak hygiena těch několik obcí uzavřela. Já bych chtěl poprosit občany těch obcí, aby zůstávali doma, aby poslechli pokynů policie či dalších orgánů státní správy a aby to prostě vydrželi. Stále to samé. Zůstat doma, sledovat zprávy, ať v televizi, nebo v rádiu, nebo na internetu, a najít si zábavu v rámci té skupiny, se kterou žijete v jednom bytě či domě. My se teď snažíme dostat do České republiky velké množství respirátorů a roušek. Není to jednoduché, protože je o ně obrovský zájem a my objednáváme v milionových dodávkách. A já jsem přesvědčen a věřím tomu, že v nejbližších dnech ty první dodávky dorazí a začneme s postupnou distribucí. Roušky, ty jsou určeny pro všechny, to znamená, každý by měl mít alespoň jednu a měl by ji používat, když vychází z domu. Respirátory jsou určeny pro ty, kteří jsou v té první linii, to znamená zdravotníci, pracovníci sociálních služeb, policisté, hasiči,
prodavači, řidiči kamionů, řidiči MHD a těm všem začneme respirátory distribuovat, jakmile jich bude dostatek. Pokud nemáte roušku, tak si zakryjte ústa čímkoliv, co máte k dispozici. Šátkem, šálou, kapesníkem, cokoliv je lepší než nic. Všechna ta opatření mají jediný cíl. Nedostat nás do situace, jako je v Itálii. V Itálii s takovými to opatřeními přišli pozdě. Přišli v situaci, kdy byly 10 000 nakažených a stovky mrtvých a pak už ta opatření nefungují. My je zavádíme na začátku a věříme, že se nám podaří ten nárůst infekce zmírnit, zpomalit. A my samozřejmě každý den sledujeme, jak se to vyvíjí a od toho budeme odvozovat případná další opatření. Ale všichni odborníci říkají, že pokud se takto razantní opatření zavedou hned na začátku, tak je šance na to, že průběh té krize bude podstatně mírnější než v Itálii a to je cíl, ke kterému směřujeme. Určitě bude celá řada programů, jak pomoci, ale teď jsme v situaci, že musíme to šíření zpomalit a potom budeme řešit následky. Není to ideální, nicméně ze dne na den není možné přejít na zásobování jenom baleným pečivem, to by znamenalo velké riziko ve výpadkách dodávky, takže já prosím všechny, kteří nakupují pečivo, aby na něj nesahali holýma rukama, v prodejnách jsou k dispozici jednorázové rukavice, iglitové pytlíky, tak prosím používejte tyto pomůcky a nesahejte na pečivo či uzeniny holýma rukama.